Také letos se bavorský vévoda Štěpán cestou na Karlštejn za císařem Karlem IV. Zastavil v kostele Nanebevzetí Panny Marie v Králově dvoře. Tentokrát se tady vévoda poklonil ostatkům Václava I. a také zde vyzvedl relikviář s fragmentem roucha svaté Ludmily z hrobky na Pražském hradě, aby jej odvezl císaři na Karlštejn. Vévoda a jeho družina vstoupili do kostela uprostřed modliteb prostého lidu. Sehr stolz, dass hier die Reliquien der heiligen Ludmilla zum Kaiser Karl auf die Burg Karlstein bringen möchten. Machen wir uns auf. Po převzetí relikviáře se vévoda se svojí početnou družinou odebral pozdravit s celým průvodem královdvorský lid. Zámku byly nejprve představeny praporce obcí, které se k průvodu připojily. Potom se ujal slova královodvorský rychtář Petr Vychodil, který předal vévodovi na památku dýku z místní Karlovy huti. Po proslovu vévody
přišly na řadu ukázky bavorského umění bubenického, tanečního a šermířského. Zastavení na zámku skončilo, vydal se průvod na dalekou cestu přes Beroun, Tetín a další obce až na slavný Karlštejn, kde se vévoda setkal s Karlem IV., králem českým a císařem římským.